Bílek, ale hodně natěsno se k němu postavil Forst a Koláčný tady zvládnul hned proti dvěma, ještě zoufalý a je to branka. Jitkem, Maličem, Formanem, Petrákem a Buršíkem. Filip Forman dal nádherný gól a teď znovu, chtěl jsem říct, že takhle nějak se mu podařilo skórovat. Oslabení, potažmo, přesilovky. Alena Formana si teď dává dobrý pozor, Šebek, Malič trefuje, krásně před sebou. A vše řeší až Šimáně. Ptejme se na to, co to udělá s Boleslaví, která není úplně zvyklá prohrávat, udělá to s ní to, že kroužňovány. A aby to nebylo tak, že kdo chce mohl, nemá nic, takže vracíme se tam, kde jsme končili předtím, než se Bohemce podařilo zdramatizovat cokoliv. Teď řekl, tohle byl některak složitý způsob rozhrání, ale Šebek jen kvůli tomu, že netrefil přesně. Ale to se nedá říct o Filipu Zakonovovi, jeho... Suchánek se nechal zavřít, Gajdoš ještě nahrával Rodovi. Rod přestože neměl přes... Šebek, Forman odlétl, pokračuje se ve hře, ještě Šebek na balonku, tady je to Tomašík. Krásný gol, který střel... Za tuhle třetinu nedá prakticky nic vytknout. A je to gol z hole Patrika Suchánka. Pasáže Krátila, protože pokud by k tomu dostali boleslavští prostor, hráli by takto do nekonečna. Tady ještě zoufalý a trefuje svou druhou branku na středu hřiště, kde se vzal. No a ty chybějící napínavé chvilky z druhé třetiny jsou bohatě kompenzovány teď střelou Jiřího Kárnyho. Hemerka, až teď se k němu stáhl Buršík, ale Hemerka si poradil. Vína a velkým výběhem šel úplně do protiky. Čím to je, proč se jim nedaří na to přijít a teď jsou tak strašně vzdáleni, že bude potřeba to dohrát. Jiří